Malá velká televize je tady opět pro vás. Zdraví vás Míra Všetečka a mvtv.cz je naše adresa. Přinášíme velké množství takových těch malých, velkých rozhovorů s osobnostmi Karlovarského kraje, toho nejkrásnějšího kraje v České republice. A já už mám dalšího hosta ve studiu. Ještě než ho představím, tak představím naše partnery, kterými jsou firma Petainer. Dále je to firma Abidos. No, o té dnes bude hodně řeč. Dále Iron Shield, bezpečnost pro všechny. Připomenu našeho mediálního partnera Vltava Labe Media. No a také železářství Vojík. No a můj host? Paní Olga Kupec, jednatelka skupiny Abidos. Tak zní název vaší firmy, dá se to tak říct. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Zvládl jsem to. Mě teda jméno skupina Abidos, to by byl dobrý název pro kapelu. To. No tak třeba se tam ještě někdy dostaneme. Měla byste si to hlídat. Teda. Dobrá, pojďme k tématu. Já ještě než se dostaneme k tomu, kvůli čemu jsem vás pozval, protože já jsem zjistil, že ten Hazlov je neuvěřitelný. V Hazlově soutěžíte se dvěma stavbami o ocenění stavba roku Karlovarského kraje. No neuvěřitelný. Je to tak? Ano, je to nabitý. Jak to konstatovala paní jednatelka? No je to tak, no a co, jako my jsme Hazlově všichni takový. Soutěživý typy. Já, než se vrhneme na to téma naše, proberu si vás tak povrchně. Jako. Paní jednatelko, sledovala jste hokej? No jasně, to jsem nemohla vynechat. Já jsem za to moc ráda. To bylo nabíjející energií. Fakt, já jsem se těšil, že konečně někdo řekne, že to nesledoval jako já. Ale dobře, tak fandila jste jako vlastně celý národ, bylo to nabíjející, to je fantastické. Pojďme k vašemu podnikání. Jak dlouho se věnujete vašemu podnikání nebo vašemu směru podnikání? Protože Abidos jako takový, dá se říct, že je jedna z nejvlivnějších, nejuznávanějších, nejprestižnějších firm v Karlovarském kraji. Ale ta cesta na vrchol asi nebyla úplně jednoduchá. Ohlédnete se zpět? Ano, ráda se ohlédnu. Bylo to začátky rok 97, takže už 27 let. No teda. Za tou dobu jsme odšli opravdu kus cesty. Vy jste zmiňoval ten Hazlov, tam jsme skutečně došli, protože jsme začínali v Habartově. Tam jsme byli asi nějakých 4-5 let, ale už jsme se dívali po vlastní nemovitosti. Po větší nemovitosti. Podnikat a shoda náhod a okolností nás zavedla až do Hazlova. Odkud jste? Vy nejste haslovská. Já osobně ne. Já jsem vyrůstala v Tachově, narodila jsem se v Táboře. Ano, Tábor, Tachov. Pak jsem mnoho let ale žila ještě i v zahraničí, kde jsem studovala i žila kolem Regensburgu. A přes Mladou Boleslav a Volkswagen jsem došla až do Habartova a pak do Hazlova. Tak jo, když si vzpomenete zpětně za ty dlouhé roky podnikání, bylo nějaké období, které vám připadalo nejsložitější, nejproblematičtější? Měla jste někdy chuť, jako máme my všichni, kdo podnikáme, s tím fláknout a říct a dost? No asi řeknu, že nejkomplikovanější období, který bylo prostě pro nás, pro všechny úplně jiný, to bylo období korony, kdy najednou přestali platit jakýkoliv pravidla nebo takový to, co máme zažitý, jak co může fungovat. A začínali jsme úplně jako na novo, jako na nové země kouly. Tak to bylo velice složité, tak jako pro nás, pro všechny, pro to podnikání, to bylo najednou úplně všechno jinak a nevěděli jsme, co bude dál. Jakým odvětvím se vlastně zabývá Abidos? My jsme takový most mezi slévárnami a strojírenstvím, tak aby ty odlitky, které nemají ještě úplně ten tvar, aby se dali dát do těch CNCček a mohlo se tam potom soustružit a frézovat, tak my je upravujeme, že ještě obrousíme, otryskáme, nazákladujeme, aby nerezly, tak to je. Vy všechno tohle znáte? Znáte ve vaší firmě všechny pozice, i ty nejtvrdší, i ty nejjednodušší? Nebo takhle, opije vás jako majitelku někdo rohlíkem?
Rohlíkem doufám, že ne, ale přesto doufám, že ti, kteří to dělají denodenně, tak mají ještě svoje fígle a finesy a prostě v tom jsou nejlepší a já tak jako mohu tak tušit, jak to jen probíhá. Tak, ano, jen tak tušit. Dobře, vy jste říkala, že vlastně firma Abydos je vaším životním stylem, vaším posláním, vy tomu obětujete obrovské množství času a vlastně obrovský kus života jste té firmě dala. Když se ohlednete, bylo to správné rozhodnutí, že jste dělala právě toto, že jste šla právě do Hazlova? Já si myslím, že to bylo svým způsobem opravdu velké pro mě štěstí. Já to neberu ani jako oběť, spíš, že jsem si to nastavila možná i pro sebe tak, že někdo má tu práci a pak má ty koníčky a všechno a já jsem to tak nějak spojila do jednoho a tím pádem jsem neměla takový ty výčitky, jako jestli teďko se věnuju tomu koníčku nebo ano. Jestli jsem v práci. A já se stavím u těch koníčků, protože vy jste svým způsobem také umělkyně. Já o vás vím a my jsme se o tom několikrát bavili, že také píšete, že jste spisovatelkou, máte za sebou vlastně určitou spisovatelskou dráhu. Je vlastně to spisovatelství vaším odpočinkem, vaším takovým vybočením z toho každodenního stresu podnikatelského? Já musím na začátek jenom opravit, že nejsem spisovatelkou, ale překladatelkou. Aha, je takže takhle. Já čekám, až to někdo úplně vymyslí. A pak to přeložím. A jo, já jsem takhle zahlíd, jako, že jste tam podepsal. A já už tomu rozumím. Jo, ale je pravda, že jsme pořádali dlouhý léta i literární Františkovy lázně, což byla tak jako neuvěřitelně krásná věc, moc mě to bavilo, ale je to prostě ranec práce, který by potřeboval taky jako 100% člověka, který by se tomu věnoval. Abych to tak jako odlehčil, tak dobře, ne, spisovatelka, ale překladatelka. To se teď omluvím teda, ale překladatelka vlastně to je něco podobného, protože vy vlastně tomu musíte v tom jazyce, v tom českém, z toho cizího jazyka vtisknout takovou podobu, aby to bylo stejně čtivé jako v originále, je to tak? Ano, to souhlasí a je vždycky jako důležité, jaké je to téma. Jestli je to detektivka, je to složité? Potřebujete na to opravdu jako svůj svět. To se právě nedá dělat, jako že si řeknete a teď budu přeložím. Od 7 do 8 prostě překládat, potřebujete se prostě do toho ponořit a třeba 3-4 dny nedělat skoro nic jiného a jenom myslet na to, co znamená je v knize. Znamená to, že jako překladatelka se do toho příběhu také musíte úplně ponořit? To 100%. Stát se součástí. Ano, stát se tak nějak součástí, chápat i ty jednotlivé postavy, aby právě tam nabíhal v tom jazyce, do kterého se překládá právě ten duch celého. Trošku jiné je to, když se překládají odborné věci. Tak to vůbec. Jako to, helejte, to jde úplně mimo nás, jako mimo mě, ale to já věřím, že to musí být hrozně složité a hrozně těžké. Zpět k vaší firmě, která patří k těm nejúspěšnějším v Karlovarském kraji. Vy jste se určitě také potýkali a potýkáte se současným nedostatkem pracovních sil. Jak vnímáte to, že po konfliktu na Ukrajině jste vlastně také začali přijímat Ukrajince? Jak vnímáte tento trend? Jak vnímáte vůbec ten národ? Dokážete definovat dnes, jestli jste s nimi spokojená? Jak vnímáte jejich vlastně starosti každodenní? Po té lidské stránce je to opravdu, jsou to příběhy, tím, že máme zaměstnance ve firmě a člověk zná i mnohé rodiny a co všechno se tam odvíjí, tak o to víc se vždycky říkám s pokorou, buďme rádi, jaký to máme, pojďme nadmakat a věnovat se těm věcem, které můžeme ovlivnit. A takže naši zaměstnanci nám zatím zůstávají. Pro nás není úplně tak jednoduché, ti, kteří nově přišli potom do České republiky, abychom je zaměstnali, protože jsou to většinou ženy s dětma a slévárenství je opravdu spíš o těch chlapech. Takže pár jich máme, ale nemáme takový nabídku pracovních pozic, kde by ty ženy mohly pracovat. Odkud pracovníky čerpáte? Dokážete dnes říct, jaké národnosti se u vás již vystřídali? Je to celý svět? Ne, celý svět zdaleka ne, to určitě ne. Ale měli jsme určitě jedno období, kdy jsme měli především zaměstnance z Vietnamu. Ale Vietnam je teď destinace, odkud není možno další zaměstnance nabírat.
Takže jsme se teďko koncentrovali hodně na Mongolsko. Mm-hmm. Jací jsou Mongolci? Já jich několik znám, mě připadají hrozně sympatičtí, ale oni jsou neuvěřitelně divocí, obzvlášť když jde o nějaké změny jejich stavu, tak oni dokáží najednou být takový, jakože mají v sobě toho Čingischána. No, je to možný. Já jsem nedávno četla, že vlastně v genech Mongolců ten Čingischán je nějaký ze 60% populace, takže to je jako dost dobře možný. On byl čipernej, Čingischán. Já jsem o ně manželek. Já jsem někde četl, že on to jako střihal hlava nehlava, jak se chystal tu Evropu. Tak aby všude byli, když tam nebude úplně jenom on sám. Jo, jak se chystal tu Evropu porobit, tak to takhle dělal. Trošičku jsme to odlehčili, ale co je teď vaší největší starostí ve firmě Abydos? Já možná ještě přesto zůstanu u těch zaměstnanců z Mongolska, nebo vůbec o těch Mongolech. My jsme tam nedávno byli na služební cestě. Právě protože máme velkou už dneska skupinu, která u nás pracuje. Máme další zájemce, kteří u nás chtějí pracovat, tak jsem i já osobně chtěla víc poznat tu zemi. Vědět, jak ty lidé tam žijí, co je pro ně jakoby normální, když přijedou k nám do Evropy, kde se asi oni diví, kde jsme se zase na druhou stranu divili i my. Jinak jsou to určitě lidé pracovití, ale se všemi dobrými i horšími vlastnostmi, tak jako je máme my tady v Evropě. A jak jsme se bavili o té rockové kapele, tak ty teda neuvěřitelně krásně zpívají. Tam myslím, že je jako ještě velký potenciál i zpěváků. No, já znám jednu mongolskou kapelu, to se jmenou Dhu. On se to tak, jako já to neumím přesně. Jo? A já jsem vlastně v 90. letech spolupracoval s jednou mongolskou kapelou přes naše české velvyslanectví v Mongolsku. A musím říct, že oni jsou jako hudebně opravdu nadaní. Hlavně rytmicky. Oni to mají v sobě takový to dupání, to, jak jezdí na těch koních rytmicky, nebo jezdili, pardon, nechci urazit, pardon, páni Mongolci, to v žádném případě. Ale Mongolsko je neuvěřitelně krásná, obrovská země. Jo? A já jsem z té země nadšený. Myslíte si, že ona ta země je obrovská, ale že tam málo lidí? Nemáte obavu, že přetáhnete do České republiky tolik lidí pracovat, že se ta země úplně vylidní? Tak to doufám, že ne. Oni jsou ještě i jiné destinace, kam Mongolci jezdí hodně za prací. Je to Korea. A asi na různé takové přesuny těch národů musíme taková s nimi počítat. Je doba. A když jsme byli opravdu teď i v Mongolsku, tak na těch velvyslanectví a co jsme měli možnost i z politiky se bavit, tak opravdu je tam i takové, no možná budeme muset zase i my si vozit některou pracovní sílu, některé odborníky odjinud. Zazněl tam právě třeba ten Vietnam. A jo, fakt, jo, takže se to bude střídat, jezdit sem tam, neuvěřitelné, kam ten svět spěje. Já si dovolím, paní Olgo, přeskočit k tématu, které jsme vlastně spolu dohodli a o kterém jsem chtěl s vámi mluvit. A to je to přihlášení se do soutěže Stavba roku Karlovarského kraje roku 2023, asi zpětně, ne 24, jo, no, oni to takhle, já nevím, jak to teď mají. Vy vlastně nabízíte všem, kteří mohou hlasovat, vaši stavbu, která je tady vidět z ptačího pohledu, a to je vaše nová hala. Jak jste přišli na tu myšlenku, kdy vlastně tu halu chcete realizovat? A co bylo hlavním důvodem? Právě tím, jak už jsme tak dlouho na světě, tak už nám ty stávající haly byly částečně malé. Mm-hmm. Částečně ta logistika už nám tam hodně drhla. Tak jsme říkali, co my teď uděláme. Půjdeme někam na zelenou louku stavět novou halu, budeme potom převážet ty výrobky z místa A do místa B, nebo najdeme ještě nějaké řešení na tom areálu, kde teď dneska působíme. Možná jsme tam na tom jednom obrázku i viděli, že ten areál je hodně okleštěný, my se nemáme moc kam rozvíjet. Z jedné strany máme železnici, z druhé je tam rybník a pak máme zase cestu. Ano. Silnici. Naši diváci to vidí, že toho prostoru tam příliš nebylo, ale vy jste to opravdu využili přesně asi podle vašich představ, je to tak. A teď vás budu trápit. Bylo složité se dohodnout s úředníky?
Víte, já totiž stavím malý domeček 2x2 metry a vidím, co všechno úředníci chtějí. Co to potom musí být v případě takovéto obrovské haly? Víte, ono je dobrý, když do některých věcí jdete poprvé v životě. Aha. Tak právě si víte, co všechno na vás může čekat a kde vykouknout. Současně musím říct a poděkovat i našemu hlavnímu panu projektantovi, že nás celým tím procesem velice dobře doprovázal. Mm-hmm. Že věděl, co je potřeba, za jakými úřady jít. Ale opravdu mnohokrát jsem byla jako v Jiříkově vidění, které úřady existují a kolik všech papírů musí být připraveno. Ano. To, že České dráhy dohromady jsou asi 4 nebo 5 úřadů, to mi bylo jasné až teprve v té době, kdy jsme začali stavět. A to koukáte, že jo? A všichni to chtějí zvlášť ten papír. Jo? Ano. Oni si to nepředají z kanceláře do kanceláře, i když třeba sídlí nad sebou nebo dokonce vedle sebe. Ne, vy to musíte poslat a běda, když se najde chybička. Znova ten kolotoč, ale co vám budu povídat, vy jste asi, ale zeptám se možná příliš otevřeně. Necítila jste deprese stavebníka? To a tam ano. Někdy jsem si říkala, že to je jako opravdu náročné to skloubit, protože to jsou takové 3 pilíře, na kterých to stojí. Že jo? Jednak fyzicky, aby to celé probíhalo, aby ty firmy byly perfektní, dělali tu práci v těch daných termínech. To druhé je opravdu ta část projektová, dokumentace a právě ty papíry. Aby se na něco nezapomnělo. A pak je tam takový, o čem se vždycky mluví až na konci, ale ono to je jako nejdůležitější na začátku, mít na to i dostatek financí. Ano. Mm-hmm. A pak ještě samozřejmě i tu výrobu, aby se naplnily ty haly. Ono postavit halu je věc jedna, ale pak ji naši diváci viděli, paní jednatelko, právě stavy před a po. Co vás vlastně přivedlo k té myšlence, že byste tu stavbu mohli přihlásit do té soutěže? A tím pádem vlastně Hazlov zahltil. Mimochodem, dnes odpoledne to bude starostka Hazlova. Ta si určitě zase ohřeje svoji polivčičku, mimochodem s překrásnou stavbou nové radnice a vlastně obnovou celého historického bývalého zámku. Ale co bylo to hlavní, že jste to přihlásili? Co bylo to hlavní? Já si myslím, že to bylo opravdu počin v době, kdy dneska, když projíždíte Karlovarským krajem, tak máte po obou stranách dálnice a v všech blízkostech mnoho nových hal. A my jsme tady v podstatě využili toho stávajícího areálu, který je z roku 1902, takže ano. Vlastně 122 let. A postavili jsme tam zcela moderní lakovnu. Udělali jsme logisticky neuvěřitelné množství práce. Dřív jsme museli jezdit pořád z jedné haly do druhé, někam do kopečka. Teď máme všechno srovnané v jedné úrovni, takže tím jsme neobyčejně zrychlili, zlepšili ty naše procesy. A právě to, že ta původní textilka, kterou stavěl pan Weigand, jsem si říkala, bych měla dneska možnost se ho zeptat, jestli když ji stavěl, jestli si myslel, že ji staví na víc než 122 let. Asi, myslím si, že s tím moc úplně nepočítal, ale je dobře, že jste tomu vtiskli nový nádech, nový život a vlastně ta hala je svým způsobem, a teď jak to vidí naši diváci, je moderním provozem a za to zasloužíte obrovskou pochvalu. Nejenom za to, že to je moderní provoz, ale také za to, že jste nezabrali novou zemědělskou půdu, tak jak je dnes zvykem, kde vlastně mizí zemědělské půdy pod obrovskými halami, kde jsou především sklady, ale vy tam i vyrábíte, je to tak? Ano, to souhlasí, takže tohle je teď opravdu zase velká naše výhoda, kde můžeme těm zákazníkům nabízet podstatně lepší, větší služby. Ano, co pan projektant, co tomu říkal, že jste se přihlásili? No, on mi samozřejmě s tou přihláškou pomáhal, aby to bylo i odborně všechno správně. Jo, abyste ten říkal, no hele, to my jsme nejlepší, tady to přihlašte. Jo, to je jiný postup, jo? Ano, ano, tam samozřejmě ty jejich odborné výrazy, bude to posuzovat odborná porota. Jo. Dobrá, já to nechci úplně zlehčovat. Já si myslím, že to musely být obrovské starosti. A víte, co mi nedá ještě spát? A na to se vás znovu zeptám, jako já se občas ptám. Víte, on v současné době český stát nás maličko, všechny podnikatele, větší, menší, střední, dusí různými daněmi a tak dále. Ale vás teda teď koukám jako na ten rozměr. Daň z nemovitosti, to musí být docela rock and roll, ne? Nebo?
No, už jsem slyšela o městech, kde je to teda podstatně větší. Je větší rock'n'roll. Ano, ano, takže řekněme, že to je tak nějak jako moderátní. Jo, dobře, takový ploužáček. Jo, ploužáček. Trošku s rychlejším tempem, ano, v roce 24. Ale... Další otázka bude směřovat k tomu, co vás nejvíc dusí v podnikání? Jsou to právě tyto daně? Protože já když si třeba představím takhle obrovskou halu, obrovské budovy, tak si jenom představím vodné, stočné, to musí být teda taky opravdu něco. Ale co vás v současné době nejvíc jako tíží? Čím by nám mohl stát pomoct? Já řeknu asi tou byrokracií, administrativou, tady by se odbourala. V mnoha případech mi to přijde opravdu už i tak, že těch úkolů, které máme k toho vlastního podnikání, je opravdu přes příliš. Že nám pak už nezbývá tolik té v dobrém slova smyslu kreativity. A ty chuti podnikat. A toho, abychom se opravdu mohli věnovat těm zákazníkům, těm novým příležitostem, který ten trh přináší. A ta konkurence dneska je obrovská. Ona je vlastně na celé zeměkouli, to není jenom... Ano, a všechno, jak se zglobalizovalo, tak se všechno přiblížilo a ta konkurence je opravdu obrovská. Ale paní Olgo, všiml jste si ale, že všechny vlády slibovaly úplný opak. Všechny slibovaly, já nechci teď jako na někoho, jo, všechny, říkám všechny vlády. Všechny slibovaly snížení daní, snížení administrativy, snížení zátěže pro podnikatele malé, střední i velké. A ono, jako kdyby to vždycky po těch volbách, jo, před volbami to vidíte všude napsaný, a ono po těch volbách to jako vždycky vyšumí a nestane se to. Na rovinu. Podnikáte tolik let. Stane se to někdy? Teď jste zamrkala pod těmi sympatickými brýlemi. To jsem viděl, jak se vám zrychlili víčka. No, upřímně řečeno, na nějaký rychlý posun v této oblasti nevěřím. Proč si myslíte, že to je, že nejsou schopni ti úředníci na ministerstvech toto dotáhnout do nějakého úspěšného konce? Je to tím, že víte, mně se připadá, že se všechno jako komplikuje, že je všechno víc a víc složitější a myslím si, že tím, jak je to složitější, tak je to i méně přehledné. Teď přeci by mohli ulehčit práci i sami sobě, i tomu státu, nebo ne? Ty možnosti tam určitě jsou, jak tohle udělat, ale opravdu je to velice komplexní a já kolikrát zjišťuju, že jeden problém, na který se nějak dívá jedno ministerstvo, tak druhé ministerstvo ho vidí úplně jinak nebo celou tu problematiku řeší, ale už se nedívá na to, co vlastně dělá to ministerstvo, to sousední. Ano, ano. A tyhle ty provázanosti, to je, myslím, to, co zbytečně vysiluje všechny. Všechny, úplně všechny, ano. Pojďme k vaší stavbě. Kam můžou všichni, kdo vám chtějí dát hlas, vlastně teď už i vám, protože musím říct, že jste opravdu sympatická jednatelka a sympaticky jsme předvedli tovární halu, co vy na to? Kam mohou hlasovat? Na internetu je internetová stránka stavby Karlovarského kraje 24, kde jsou vlastně tři záložky, stavby, projekt a památky. A pod záložkou stavby číslo 28. Ty bych to řekl, jako před volbách, volte 28. Ale opravdu, dejte si čas, dejte si chvilku a dejte hlas hale firmy Abidos, která sídlí v Hazlově a opravdu díky tomu, že vlastně nad tím trošku přemýšleli v té firmě, tak udělala skupina Abidos obrovský krok a nezabrala zbytečně zemědělský půdní fond a postavila halu tam, kde jí to nejvíce sluší. Je to optimální řešení. Takhle, kdo by mohl hlasovat podle vás? Kolik máte zaměstnanců? My máme nějakých 200 zaměstnanců. Tak to je 200 hlasů. Doufám, že to... Běda, jak nebude. No a myslím si, že hazloští by měli být na halu skupiny Abidos taky náležitě hrdí. Ale každý může dát jenom jeden hlas, no tak ty hazloští to budou mít letos fakt těžký, no. No ne, oni asi v těch památkách... V památkách ano, ale oni jsou i ve stavbě. A jo, takhle. No. To bude těžký rozhodování. To bude těžký, ale já doufám, že je hodně fanoušků industriálu. Jo, ano, a že někdo třeba právě se mu bude líbit, že to je z výroby. Paní Olgo Kupec, já vám moc a moc přeji, aby
jste, ale ne, já nebudu předbíhat, jo, aby se vám v té soutěži dařilo. Už samo o sobě je sympatické, že jste to dokázali, že jste tu stavu přihlásili a helejte, i když nevyhrajete, smekám před tím, co jste dokázali ve firmě Abydos. Hlavně vám přeji hodně pracovních úspěchů, ať se vám daří. Jo, a propo, jak je to s prací v současné době? Máte hodně práce a pro koho pracujete? Pro koho ty výlisky, pro jaké firmy? Tady můžeme, my jsme soukromá televize. Vzpomeňte si na ty nejatraktivnější firmy, pro které děláte. Tak asi takový hodně zajímavý a známý je John Deere. Oni jsou to vůbec zemědělské stroje, ty velké traktory. Že teďko celé jaro jsme je měli v televizi. Mm-hmm. Tak tam jsou opravdu díly, které se u nás dělají. I právě na té lakovně, v té zelené barvě se připravují. Ale jsou to stavební stroje jako Caterpillar, takové ty žluté různé bagry a podobně. Takže těm tomu se věnujeme asi nejvíce. Pracujeme samozřejmě s endoskopy, když kontrolujeme díly, které jsou zase pro hydrauliku. Taky velice obor náročný, velice ale i zodpovědný, protože ty hydraulické části potom rozhodují o tom, jestli ta lžíce toho bagru půjde nahoru nebo dolů, takže nesmíme nic kazit. To je zásadní věc docela u bagru. Takže vy jste ti, kteří vlastně jsou ti, kteří za to zodpovídají. Z velké části ano, no, jsme součástí toho. A ekonomická situace je dneska všude náročná a tak jsem ráda, že máme dobré, spolehlivé zákazníky, takže jedeme dál. Ještě než se rozloučím s paní Olgou Kupec, která je tady za skupinu Abydos, tak vám musím říct, klikněte, najděte si stavby Karlovarského kraje 2024, tam jsou tři záložky, najdete na průmyslové stavby, že jo, myslím, že to je... Jenom na stavby. Jenom na stavby a číslo 28, to si pamatuju, 28 si budu pamatovat, já na to hned půjdu teda. Počkejte, já tady mám starostku, ale odpoledne. No, vy to máte také těch. Já to mám komplikovaný, teď jsem řekl, že no, dám budete vlastně... si muset prostudovat ty stavby. Vám a moc děkuji za návštěvu, připomenu naše partnery, kterými jsou firma Petainer, Abydos, Iron Shield, Bezpečnost pro všechny, Vltava, Labe Media a také Železářství Vojík. Vám přeji ještě jednou, aby se vám moc a moc zdařilo a hlavně já se moc a moc těším, až nás zase přijedete navštívit. Já moc krát děkuji za tady ten příjemný rozhovor a i vám přeji, ať se daří.